Jak dětem zpříjemnit konec prázdnin, tak na to jsou experti v Ostravě Porubě. Ve středu 24. srpna bylo totiž promítání letního kina určeno právě těm nejmladším. Louka na Francouzské ulici doslova praskala ve švech. Hlavním tahákem bude film Mimoni, který je velmi oblíbený a diváci si ho v anketě vybrali hned, tuším, na prvním nebo druhém místě. Jsme chtěli i našim nejmenším udělat radost a připravili jsme pro ně dětský předfilm. Budou to příběhy Toma a Jerryho, které jsou doufám oblíbené, a jak je vidět, Louka se už plní a čekáme jenom, až se setmí a můžeme začít. Ale ještě před začátkem se pojďme podívat na to, jak moc se děti na promítání těšily. Nikdy jsem na letním kině nebyl a určitě věřím, že to bude super. Na letním kině jsem poprvé a jsem zvědavá, jaké to bude. Když se teď porozhlídneš kolem sebe, vidíme tady spoustu lidí. S kým ty jsi přišla? Se svými rodiči a s kouskem rodiny. A na co se nejvíc těšíš během toho promítání? Nevím. A víš, co se vůbec dneska promítá? Jo, Mimoni. A znáš Mimoni? Jo. Dobře? Jo. A jsou natolik dobří, že se na ně chceš podívat ještě jednou? Jo. Já bych se doma nudil, takže jsme chtěli někam jít, tak jsme se rozhodli, že tady půjdeme na to kino. Ty minulé filmy, co byly minulé, a nejvíce těším na Mimoně a na Toma a Jerryho. Viděla už jsi někdy Mimoně? Ano, viděla. A co tě k tomu vedlo, že se na to chceš podívat ještě jednou? No, hlavně, že oni, ty postavičky, jsou srandovní a budou toho sranda. Kdyby si měli jednu scénu prostě vyzdvihnout, která byla top? No, to by se vybíralo hodně těžko. Už jsi byla někdy v letním kině? Ne. Ne. A co si myslíš, že se tady dneska bude dít? Tady sedět. Budeš tady sedět. A na co budeš koukat? Na Mimoně. S prvním podzimním měsícem sezóna letních kin pomalu končí. To úplně poslední promítání v letošním roce si můžete užít v polovině září. Takže bych chtěla všechny pozvat na 17. září hned po skončení akce Zažít Ostravu jinak. Přesuneme se na hřiště základní školy Ivana Sekaniny a budou nás čekat hvězdné války, takže určitě přijďte.